Už jedu. Jedeme do Smilovic, ať víte, jo. Je zaprašený chrchl. Jo, jedu. Jedeme, vole. Tady. Moje brýle. S těma jsem projel Chorvatsko. A i s tou koskou, no. Tak jedem. Vypadá to tady kouká, ne?
Dobrý den. Ještě jednou? Vypadej, počkej. Já vím, tam mám osmicu, no. Tam máte osmicu, jo. No, já budu měnit drávky. Tam máte zažarovku, má jako novou. Jo, tam máte letkovou. No, to je. Jo. Tady, výšák, nechýšák, jo. Jo, já to nesu dragger. No, já to byl v Chorvatsku, jo. Uh-huh. Jo, fakt? Tento rok jedu na Sicílii. Kde jste na tom byl, na Sicílii? Na Sicílii, no. No, my to pojedu asi celý takhle. Pojedete, v Chorvatsku jste no, byli, jo, teda? No, tento, minulý rok jsem byl, no. Kolegový, jo, doklady. Ještě měsíc vám končí, tak to nezapomeňte, jo? V dubnu, že? Čtvrtý měsíc 2015. Příští měsíc, no. Dobrý, já vás teď vyzvu podrobně se jménem Zakna, kterou se dobrovně měří na alkohol, jo? No. Jste ochoten se podrobit, si dejte obal. Takže kam jedem teď? Teď pojedem pod Javorovi. To je směrem kam? Tam. Jo. Dobra. Byl jsi tam už někdy? Nebyl. A to asi hodí do kopce, co? Ne, ani ne. Jo? To je pod tím. Dobra, tak snad ten benzín vydrží. Tak jinak mám tady s sebou trošku ředidla. Že bych... Na olej, no. Do benzínu, na PP90. No, tak ani, ale já to jezdím normálně. Bo nemám peníze na MVT, tak jezdím na to. No. We'll be right back.
tady. Jo, dobré, ne? Jo, to jo. Konec světa. Co? Co si vysmrkal? Počkat. Jsem tam na Facebooku fotil fotky teď. Jo? Jsem je dával na Facebook. Teďka? Jo. Zajízdy? Jo. A co jsi fotil? Tak jako tady přes, jako jsem točil jako takhle pohled ode mě, pak jsem vyfotil sebe. A teď ti tam odpočet na fotku? Co? A 10 vteřina pod sebe fotil. Ne? Kdybychom se tu vyfotili. No, ale mám druhý mobil, tam to jde. Jo? Mhm. To můžem, počkej. Je dobré. Jo? Už to běží, jo? Bakáči. No to už bude asi, myslím. Tak se podíváme. Však, když tak to zapnu zase znovu. Ještě. No dobré. Stačí. Už. Tak jeden dál. Jo jo. Tak. Tomu už pak trefíš, ne? Jo, to už trefím. Musíš problém vždycky trefit tady. No. Ale točí, to je dobré. A furt dvě čárky. Stejně jako větší půlka světa, ty nemůžeš mi soudit jenom on.